se lidi omlouvám, já jsem Mára Horič. Vy jste Straight Guys. Tak jsem vás přišel pozdravit. Taky to tady užíte. My bones crave your skin. Temptation within. Mistake.
is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire. Heart on fire. Set my heart afire. I'm waiting and always hesitating.
to nám zachcelo natrupnúť trejs. To je schválené. Čiek. To je prvý kola. Zajebaný.